Já jsem prostě, já jsem v klidu. Hej! Čuráka, zabil ho. Moment. Žirafe, vole, žirafe. Co za zmráv, poleva, vole. Detailní záběr. To půjde hoší na face. Niky už to netoč, pičo. Roko Slider. Já to točím, vole. Co? Co? Počkaj, co mám dělat? Kášu. Hoši, ty vole, kášu. Au! Probrala se. Foto! Počkaj. Já udělám pistol, kurva, vole, dětí, jebaný. Jdem. Pojď to. Detailní záběr. Nemůže, nemá dech. Kuči, pojď to. Toč to, jdem na vrch. A to bude dobré porno, ale musíte pokračovat. Jinak to je ne... Čurák je polel, vole. Ráfej, že si pamatovat nebudeš, aby tak to nic nemáš. Máme video. Polel, jde Roko, vole. Zmrde, vole, malý. Miková, hlavní aktérku zabrat. Piča, hej, pust to, nebo tě zhodím, vole. Pičo, pojďte si... Moje kulíska. Piča, může začít čukat, vole, tak to není porno, vole. Pěkně, Renato. Pojďme. Rape, sunat gaťata, jedem. Piča, to už je... No. Rafe, chceš dones kondom? Počkaj, donesu kondom. Moment. Vytáhněte mě, kurva. Já jdu pro kondomy. Aktéři. Já jdu pro kondom, vole. Dělá ti prdel. Počkej, Rafe, nesu ochranu. Dělej, piča. Na, Rafe, rozbal si ho. Rafe. To jsem tam šel zbytečně. Rafe, chceš ho tam nasadit? Rafe, pičo, vstávej. Ani pojďem. Jdem na vrch. Rafe, kurva, nech to nejde být, vole.